RF naplánovala start měsíční sondy Luna 25. Odehraje se v červenci tohoto roku. První taková mise v historii novodobého Ruska to bude. Aperát odstartuje 13. července, jak je tedy plánováno, roku 2023. Sovětský svaz již k měsíci sondy vysílal, ale v novodobé historii Ruska to bude vlastně poprvé. Zkoumat se bude oblast jižního pólu měsíce. Přistání sondy proběhne blízko kráteru, který pojmenován po německém astronomovi Palmovi Heinrichu Ludvigu von Boguslavském. Poslechněte si, jak zajímavě to zní v angličtině. The crater has been proposed as the landing site for the Russian Luna 25 lander. Malá poznámečka. Ten Boguslavský byl ředitelem observatoře v Breslavi, neboli je to dnešní Vroclav, jež se nachází ve Slesku a v roce 1871 se město toto načas stalo součástí Německa. Je to ještě trochu tedy složitější, ale o tom jindáš. Čiliž neboli štolik poznámka na okraj, šéf Roskosmosu misi Luny 25 potvrdil, jediné, co se musí, je počkat na vhodné takzvané startovací okno, kdy se země a měsíc dostanou vůči sobě do příhodného postavení pro uskutečnění letu, respektive pro takzvanou balistiku. Tak tedy Luna 25 má měkce přistát v zóně jižního pólu měsíce. Tato sonda má být v rámci dalších misí následována Lunou 26, Lunou 27, pak se znovu vrátí na povrch měsíce automatické vozítko Lunochod. Obzvláště pozorně probíhá simulace poslední fáze letu, kterou je tedy měkké přistání na povrchu měsíce. V poslední době se psalo, že od pracovali na odstranění nedostatků spojených s doperovským indikátorem rychlosti a dálkoměru. Tato aparatura je nekompromisní podmínkou pro úspěšné provedení automatické lunární mise. O daný přístroj se má postarat koncern Vega korporace Rostěch. Závěrem, Luna 25 se má stát nástupnicí stejnojmené série sovětských sond, má také zahájit ruský vědecký program zkoumající měsíc jak z jeho orbitální dráhy, tak z povrchu tohoto tělesa. Počítá se s odběrem vzorků regulitu Mise Luny 25 má především prověřit efektivitu zvolené technologie přistání v polární oblasti. Práci sondy má dokumentovat 8 palubních kamer. Luna 25 se stává ze dvou částí. Vrchní nese vědecké přístroje a solární panely, spodní část je přistávací konstrukce, tlumící fázi dosednutí. Je zde pohon sondy, taky nádrž na pohoné hmoty a i systém spojení se zemí. Luna 25 odstartuje z dokončovaného kosmodromu Vostočný. Sondu má vynést raketa Soyuz 2.1b. Cesta k měsíci potrvá od 4 do 5 dnů. Toto ovlivňuje konkrétní datum startu a sice pozice Země a měsíce v té době vůči sobě. Nejprve Luna 25 zaujme pozici na polární oběžnici měsíce, poté proběhne brždění a přistání na samém měsíci. Má se to stát do 12. dne od okamžiku startu. Tolik z dnešního rána je 23. února 2023. Moc vás všechny zdravím. Byl s vám vámi Vladimír Franta